Zní to docela smutně a smím-li se vyspovídat, chtěl bych také dělat mnoho věcí, ale nemám na ně čas. Proč je to tak často, že toužíme po věcech, které nemáme? Je to proto, že je nemáme? Potřebujeme je? Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u karetního vhledu. Já tady mám karty jak nahoře, tak dole a uvidíme, co nám dneska prozradí. Tak já se tady zamíchám. Vzpomeňte, že tyto karty jsou k dostání na The Game Crafter. Odkaz je v popisku videa, pokud byste o tyto karty měli zájem. No a my uvidíme, co máte vědět. Co máte vědět? Tak ta karta nám tak vyplynula jako první. Tady ta jako druhá. Tahle mi chodí. Ještě jedna. Tak. Máme tady kartu sudiček. Životních cest. Mapy, porady a setkání. Je jenom zajímavé jenom si to složit podle těch názvů těch karet, protože tady máme nějakou osudovou životní cestu, ke které ale budeme potřebovat mapu. Tu mapu dostaneme i později. Nad tou mapou učiníme poradu a ta cesta je za někým. Týká se to nějakého setkání, na které vyrážím. Z principů nahoře tady máme sdílení vědomí, letní den, zdánlivá stabilita, závodnatka v krevním řečišti a chybějící vize. A tam mi chodí, že to setkání nemusí dojít svého naplnění, nebo to setkání může jako se uskutečnit, ale bude tomu něco chybět. To, co tomu bude chybět, je vaše energie, protože závojnatka v krevním řečišti představuje nějakou nemoc nebo nějakou indispozici. Zdánlivá stabilita ukazuje na vaši domnělou stabilitu, že máte dojem, že všechno je v pohodě. Vy vyrazíte v takovém jako očekávání pohody a klidu, ale vlastně velmi brzy záhy zjistíte, že jste si kolem té věci dělali nějaké iluze. Možná, že se stane něco na poli domova, kde máme sdílení vědomí. Snažím se sdílet s druhým, co mě čeká, ale už tolik neposlouchám toho druhého. Nevšímám si, co mi vlastně vysílá za informace. Ta vize toho setkání je pro mě silnější, než to opečovat to, co je doma. Z principu dole máme propojenost duší, rozchod, determinaci prostředím, hořekování a přízraky. Propojenost duší ukazuje na to, že z místa, ze kterého vycházíte, tam jakoby můžete pociťovat tu stabilitu a je tady energie toho rozchodu, pocit takové vnitřní zrady, že ji konám na tom druhém, ale je to ovlivněno prostředím, ve kterém žijete. Nevychází to vyloženě z toho prostředí jako lidského, ale spíše tam ta ovlivněnost tím místem. A pak mi ještě chodí, že ta zdánlivá stabilita se projeví v momentě, kdy změníte prostředí a na povrch vystoupí vaše hořekování. A pak vlastně na místo setkání dojedete už jako ten přízrak, jo? Bez energie, vyčerpaní, unavení, že vlastně tady chybí takové to prvotní nacítění té cesty se všemi možnostmi, s tím, že si to tak nějak jako předurčím energeticky. To tady úplně jako chybí. Z těch syntéz tady vychází spojení, míjení podstatného, poušť, protlačit se do přízně a prázdno. Tam jako kdyby se ukazovalo, že vy chcete něčeho docílit v té cestě, jo? Že ta cesta není samo sebou.
To protlačení se do přízně můžeme brát obrazně, nemusí to být skutečné protlačení do přízně nějaké jedné konkrétní osobě, ale může to být, že se chci nějakým způsobem vylepšit svoje společenské postavení. Tím, že na té události budu, tím, že tam dorazím, tak budu vidět s někým. Tam mi chodí ta informace jako kontextově, jo? Že se bude mluvit o té události nebo o té záležitosti a já budu moct říct, já jsem tam byl, ale předchází tomu ta poušť, tedy místo, které je velmi těžké jako přejít, jo. A ještě tady je, že míjíte podstatné a to, co míjíte podstatné, je to prázdno, které tam nakonec vznikne, že vy tam možná dojedete unavení, vyčerpaní a navíc ten kontext, o který jste vnitřně jako usilovali, tak se o moc nevylepší, jo, spíš naopak, jako kdybyste vy přišli o nějakou část sami sebe. A ta část sama sebe, o kterou přicházíte, je v tom rozchodu, který tady vnímám, protože tady jako kdyby byla nějaká podmínka. Když odjedeš teď, tak už se nevracej. Jo, něco v tom duchu. Může tady dojít k nějaké hádce, jo, hádka s partnerem. Jako co upřednostňuju, ty upřednostníš je na místo mě, ale miláčku, já tam musím jít, protože... A tentokrát vám s politováním musím říct, že pravdu má partner, že opravdu to, co se tady jako plánujete, co si tady malujete na zeď, tak vám v celku jako nevýjde. Než kvůli vy na to můžete dojet ještě fyzicky, jako ty tam chceš jet, když seš prostě teď po nějaký 14-denní chřipce. Jo, já musím. No tak jo, pojedete, no tak vás to tam ještě skolí a ještě si pak doma klidně poležíte, ale už bez péče. Jo. Vrátím se k tomu prvopočátku. Máme tady sudičky. Je to celé jako postavené moc osudově. Ne, že by ty sudičky vám tam ve skutečnosti přály, ale vy to tam máte, jakože to je prostě věc osudu, života a smrti. Já tam prostě musím jet. Nemusíte. Jenom to vidíte jako nějakou cestu, jo, která je pro vás nejschůdnější. Přitom vám chybí ta mapa. Chybí vám mapa společenství mi chodí, jo? Že vy vlastně se vrháte v celku i do neznámých vod, co se týká mezilidských vztahů. Porada, která tady je, mi ještě naznačuje, že ne ve všech případech, ale v některých tady může jít o nějaký team building. Jakože, no já přece na ten team building musím, i když jsem byla nemocná, protože prostě jako to mi bude chybět v té práci. A i v tomhle případě, jo, to je jako chybné rozhodnutí, že sice dojde k tomu setkání, ale vy si to tam spíš jako proležíte nebo protrpíte a tady mi chodí, jestli ještě někoho jako nenakazíte, což vám nebude potom přičítáno k dobru. Takže ty karty vlastně říkají jako nejezdi. Ale abych já z toho něco nevyvozoval, já vám tady vytáhnu nějaké rozřešení a chodí mi tahle karta. Správné načasování. Vhodné podmínky jako princip nahoře, vhodné prostředí jako princip dole, což je zajímavé, když tadyhle máme informaci o determinaci prostředím, o poušti, takže to asi není úplně vhodné prostředí a je vidět, že máte hibernovat, tedy nemáte se vydávat na tu cestu, máte zůstat tam, kde jste a počkat si na správnou dobu, na správný čas. Teď nejsou ani vhodné podmínky, není ani vhodné prostředí pro to udělat tuhletu cestu. Odložte to na jindy. I v případě dlouhých pracovních cest poušť může představovat daleké kraje, pokud byste měli je třeba v plánu pracovní cestu. Stojí to přece jenom celý na mě, miláčku, já tam musím jet. Nemusíš, všichni jsou nahraditelní. Ne, ne, já musím, když nepojedu, tak... Je tam jako snaha si něco protlačit strašně moc na silu. Tak na to dávejte pozor. Uvolněte se do toho, co je. Uvědomte si, že to, co vy vidíte jako zcela zásadní, z dlouhodobého hlediska, je pro vás naprosto prázdné. A vy uděláte spíš dobře, když tadyhle zůstanete, hibernujete, počkáte na lepší příležitost nebo na lepší podmínky. Možná tím, že když budete tady vychybět a vytvoříte to prázdno, si druzí uvědomí vaši hodnotu spíš, než když tam naklušete a budete dělat haura a za rohem vyflusnete plíce. Zjednodušeně řečeno. Takže si to dobře promyslete, já vám budu držet palce, ať jste zdraví, hlavně to především a budu se těšit na slyšenou příště. Mějte se krásně.
Papa. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.